si na naší škole vážíme a co bychom chtěli změnit. Já se jmenuji Karolina Struhárová. Já jsem Štěpán Končas a v dnešní reportáži uvidíte, jak a kde probíhá výuka našich žáků, jaké kurzy a zájezdy naše škola pořádá a jaké kroužky mohou navštěvovat žáci. Dobrý den, mám na toto třídu několik otázek. Kde a jak probíhá výuka tady ve škole? Jak třeba ty? Pojďte sem za mnou. Když se zeptám tebe, kde a jak probíhá výuka tady ve škole? Tak tady na škole probíhá výuka na 2. a 1. stupni a tam jsou zařízeny interaktivní tabule. A ty interaktivní tabule jsou zařízeny jenom na 2. stupni? Ne, interaktivní tabule jsou nainstalované i ve skoro všech třídách na 1. stupni. A ty třídy na 2. stupni, to jsou nějaké odborné učebny? Samozřejmě patří mezi ně učebna angličtiny, fyziky, němčiny, hudebky, přírodopisu, zeměpisu, dějepisu a taky počítačové učebna. Ano, a co se týče prázdnin, byly provedeny tady na škole nějaké změny? Jo, byly na prázdninách byly provedeny rekonstrukce záchodí. Chodíte tam rád? Jo. To je vše. Tak v jakém stavu jsou třídy? Třídy nejsou nějak nové, chtělo by to nové vybavení a jsou dobré, že je tady ty interaktivní tabule. A jaké vybavení by to chtělo? Chtělo by to nové lavice, jsou popraskaná lina, okna by to chtělo vyměnit, protože netěsní a v některých třídách jsou popraskané zdi. Co nám může říct o vzhledu budovy? No tak mně se především líbí ta mozaika vepředu na škole, no. A jinak se mi docela líbí škola. Jak už je tak budova stará? Přibližně 30 let. A líbí se ti ta budova teda? Líbí se ti škola? Jo, pěkná. Co by si tady zlepšil nebo naopak odstranil? Tak škola od svého vzniku žádnýma velkýma změnama neprošla, možná bych tu budovu vymaloval, ale budova se mi celkově líbí. Pořádá vaše škola nějaké mimoškolní aktivity? Ano, pořádá cyklisták, turisták, vodák a lyžák. Tak nám řekněte něco o tom lyžáku. Takže na lyžák jezdíme každý rok. V šestce jsme byli na Sironku na Špičáku, loni jsme byli na Klínovci, ale letos jedeme opět na Špičce. Ano, a jak dlouho trvá takový lyžák? 5 dní, spíme tam 5 dní a spíme na hotelu Sirota. Ano. A vy jezdíte na lyžích nebo na snowboardu? Na lyžích. A je to zábava. Jak se vás zeptám na hodinu tělesné výchovy? Můžete nám něco? No, takže když je pěkné počasí, tak máme možnost chodit na atletický stadion, kde si můžeme vyzkoušet různé atletické disciplíny. A baví vás to? Jo, A co když není příznivé počasí? Kam chodíte? no, můžeme si vybrat ze 2 tělocvičen. Jedna je velká, jedna malá. A v té velké můžeme hrát hodně sportu, protože tam jsou čáry skoro na všechny sporty. O nářadí pomůcky to ukládáte kam? No, je tam velká nářadovna. Ano, tak to je všechno z atletického stadionu v Klatové. Nacházíme se v ředitelně školy a poskytneme vám rozhovor s panem ředitelem. Co byste chtěli na naší škole ještě změnit? Na naší škole je toho změnit potřeba velká spousta, celá řádka věcí. Můžeme to rozdělit na stavební věci a tak můžeme také rozdělit na věci, které se týkají přímo výuky. Takže kterou z těch částí máš konkrétně, Karolina, na mysli? Bobě. Výborně. Tak v těch stavebních věcech samozřejmě je třeba s tou budovou udělat něco, co se týče tepla, takže vyměnit okna, opravit střechu, asi i změnit fasádu, aby získala trošku modernější střih. A co se týče těch věcí kolem učebních pomůcek, tak tam je docela dobře v tuto chvíli vybaven 1. stupeň, takže máme na řadu váš 2. stupeň. Budeme ho vybavovat postupně velkoplošnými televizemi, plus případně nějakou další technikou. Děkuju. Proč na televizi v Respíru probíhá školní kanál a ne sportovní přenosy nebo filmy? No, ten televizní přístroj, který tam je, tak to není určen k tomu, aby se žáci školy dívali na sportovní přenosy nebo na nějaké filmy a podobně. Ten je přímo určený k tomu,
aby na něm běžely vzdělávací věci, které se týkají minimálního preventivního programu. To znamená, běží tam občas nějaké spoty proti drogám, běží tam spoty s dopravní výchovou a podobně. A pak je tam také jedna velmi důležitá věc, a to je prezentace střední škol. Takže tam můžou žáci 8. 9. tříd najít střední školu, můžou se podívat na ten sport a můžou si případně tu střední školu také vybrat. K tomu, aby ve zcela výjimečných případech mohli naši žáci sledovat třeba sportovní přenos, tak k tomu slouží ta druhá obrazovka, kterou jsme tam instalovali až následně, a která tam byla instalována z jednoho prostého důvodu. A to, aby se na ní prezentovaly výsledky sportovní a samozřejmě také vědomostní nebo případně dovednostní našich žáků. Takže tam můžete vidět videa natočená během třeba poháru rozhlasu, během fotbalových zápasů, který máme, anebo fotografie ze školních výletů, z vodáckých kurzů, z lyžařských kurzů a podobně. Takže když to shrnu, ani jedna z těch obrazovek není určená běžné televizní produkci, ale je vždycky přesně zamířená na to, aby buď ukazovala práci našich žáků, anebo aby jim pomáhala v tom, jak se můžou rozhodnout pro střední školu, případně nějaké další přesně stanovené oblasti. Za všechny dívky se ptám ze 2. stupně, proč nejsou na záchodech zrcadla. Na záchodech nejsou zrcadla z bezpečnostního hlediska, protože by mohlo dojít k jejich rozbití. A pokud potřebujete aktuálně vědět, jak zrovna vypadáte, a vypadáte všichni vždycky krásně, tak se přijďte podívat sem ke mně, já tady mám zrcadla. Jo, takže to máme každou přestávku sem chodit a koukat se krát zrcadla. No, já si myslím, že nepotřebujete hlídat svůj zjev úplně každou přestávku, ale pokud potřebujete hlídat svůj zjev každou přestávku, tak si dojděte k tělocvičně, tam je velké zrcadlo. Pořádá naše škola nějaké zájezdy do zahraničí? A naše škola pořádá zájezdy do Anglie. A jak dlouho jste v té Anglii? Je to 6týdenní zájezd. A kolik stojí ta Anglie? 10 000. A to tam říkáte nějak hotel, nebo jak je to ubytové? No, ubytování je ve 3 anglických rodinách. A ty se všechny vejdou, nebo je to ještě něco jiného? Žáci jsou rozděleni do skupin. Nacházíme se v pobočce Městské knihovny v Klatově, která sídlí v jedné z budov naší školy. Význam o tomto tématu řekne Maruška. Naše knihovna má otevřeno 3 dny v týdnu. Pondělí, úterý a ve čtvrtek. Mohou ji navštěvovat všichni žáci naší školy. V naší knihovně si můžeme půjčovat různé knížky, které jsou rozděleny do 2 skupin. Pro mladší a pro starší žáky. Pro nejstarší žáky naše knihovna nabízí knihy různých žánrů, od poezie po prózu. A nabízí také širokou škálu časopisů, například mateří doušku. Jednou za měsíc šestáci a naše třída chodí do knihovny na čtenářskou dílnu. Od začátku října naše škola vyhlásila čtenářskou soutěž, které se můžou zúčastnit žáci od 4. do 9. třídy. To bylo od Marušky všechno, já se s Maruškou loučím. Ahoj. Ahoj. Ale to není ani zdaleka to, co byste se o naší škole chtěli dozvědět. Ano, takové ty aktivity, tak na to se musím zeptat kolegyně Veroniky. Tak Veroniko, co nám řekneš o aktivitách tady na škole? Naše škola nabízí keramický kroužek, anglický a sborový zpěv. Dobrý den, asi víte, kde se teď nacházíme. Ano, Nacházíme se v keramické dílně a teď se zeptám naší reportérky, jestli ji někdy navštívila. no já osobně jsem tu nikdy nebyla, a co ty? Ano, já jsem sem chodila od 1. do 4. třídy. A můžeš nám teda o keramické dílně něco říct? Ano, máme tady 3 hrčířské stoly, potom tu máme skrovat na hlínu, šatnu a máme police s nářadím. Jak dlouho už chodíš do naší jídelny? Tak, do naší školy Co nám naší jídelna nabízí? polévku, výběr země, chodu, saláty, dezerty a 3 druhy. Co tě v naší jídelně nejvíce překvapilo? Tak, podle mého se od září zlepšila většina jídel. Odborná učebna díla. Naše školní družina. První patro chodby 2. stupně.
To je chodba mezi druhým stupněm a jídelnou. Pohled na šatny. Naše nově zrekonstruované záchody, na kterých chybí zrcadlo. Tělesná výchovní. Takže tímto se s vámi loučíme a doufáme, že se vám naše reportáž líbilo. Loučí se s vámi Karolina Struharová a Štěpán Končal. Ty ještě nechci vidět. Začneš mluvit ještě tak já začnu modelovat, když Karolina mluví. A v dnešní reportáži uvidíte. Já jsem Štěpán. Právě se nachází. Já je pak přiblížím. Co nám můžeš říct o vzhledu budovy? Tak perfektně se mi docela nelíbí, ale jinak jako to dá, líbí. Na to se ho ptám ve třetí otázce, tak proč říkáš, že se mu nelíbí? Jak máš otázku? A jak dlouho už je tak budova stará? Přibližně 30 let. A co by si tady chtěl opravit nebo na druhou stranu odstranit? Jsou okna, jak to říct, že okna, jo, okna. Klapka. Číku, že ty to zapnul. Dobrou, že to zapnu. Jo, to jo. Já se strašně dezorientoval. A když počasí příznivé není, tak kam chodíte? No, máme možnost si vybrat ze 2 tělocvičen. Jedna je větší, jedna menší. A v té větší... Co budete do rozhovoru? Ono můžete začít mluvit, když to nahrává. Šeptejte, ale Se pak když... Cože? Jo, může začít mluvit. Jo, kdykoliv, já to pak vystřím. takže už všichni půjdeme. Nejsem na určitě. Stíkačů na mě. Pane učiteli. Začni mluvit, tak. Já nevím, jak se to říká. Jak dlouho vyskočíš na mě? Kdybych to viděl, jsem dělal Štěpán úplně. Tak já tuji. Jo, prostě to natáčí. Určitě poznáte, kde jsme. Určitě poznáte. Keramický. Tady probíhá hodina tělesné výchovy. Ale protože je ošklivé, musíme chodit dovnitř do školy, do tělocvičny. Výborně.